Čau, vítejte u pondělního, já jsem ještě zmatený ze včerejška, u pondělního vysílání Hrej TV. Včera jsme načali novou sérii, dohrajte s námi Alan Wake a doufám, že se těšíte na pokračování, protože já rozhodně jo. Měl jsem docela radost, že i v komentářích se objevila řada jako pochvalných sdělení, že to byl dobrý výběr a že se jako, že si lidi tuhle tu hru rádi připomenou. A já samozřejmě musím tyhle ty pochvaly předelegovat do toho našeho think tanku, který Alana v podstatě navrhnul, protože zcela upřímně to nebyla moje první volba. Nicméně, včera jsme skončili v situaci, kdy Alan prožil několik traumatických událostí, respektive má amnézii, nepamatuje si, co se dělo v uplynulém týdnu, respektive pamatuje si, co, že měl nějaký, jako, nějakou nepříjemnou hádku s manželkou. Manželka byla unesena do vody a Alan se následně probudil po bouračce, prošel lesy, ve kterých se setkal s celou řadou podivných lidí nakažených temnotou. A teď se mu teda konečně podařilo kontaktovat policii a uvidíme, co z toho vzejde. Já jsem tady vlastně už včera říkal, že Alan Wake má takovou seriálovou strukturu, takže celý tohle to moje rezumé bylo trochu zbytečný, protože si ho teďka projdete ještě jednou. Ta hra vždycky na začátku nové epizody rekapituluje ten předchozí děj, takže já si tady rovnou teďka beru sluchátka a můžeme se pustit do hraní. Tak, přepínám nás do hry, už byste ji měli vidět, a jedem na to. A samozřejmě to neslyším ve sluchátkách, moc se vám omlouvám, ale měl bych to slyšet ve sluchátkách. Nevím, co je špatně. Tak je vidět, že prostě i přesto, že jsem od minula žádné nastavení neměnil, tak se prostě hra rozhodla mě trošku na začátek pozlobit. Přátelé, dejte mi chvilku. Tak, už se vidíme a slyšíme. Doufám, že jo. A měli byste už teďka slyšet i hru, snad. Dejte vědět. Tak, výborně. Tak můžeme pokračovat ve hře. Attacked by Shadow.
Epizoda 2, Posedlí. Máme tady kratší flashback do New Yorku před 3 lety. Jo, kluci, díky, že mi dáváte vědět v tom chatu. Já začínám mít pocit, že okolo sebe šířím takovou tu destrukční auru, která prostě na potkání likviduje všechny elektronické zařízení. Fakt vůbec nevím, co se stalo. Nijak jsem neměnil nastavení od toho včerejšího vysílání. Tak, beru si zase zpátky ovladač. V komentářích na YouTube se objevil dotaz, jestli ta hra obsahuje nějaký auto-aim, tak to musíme pak vyzkoušet. Hey, handsome. This is gonna be a long night, but these shots are turning out great. I guess you're gonna need that coffee then. I'll go put it on. Budeš potřebovat kafe, takže ti tady seberu tuhletu termosku. Tak, zdravíme tě, Tarabasy 93. Jsem rád, že jsi přišel. Coffee's on. Venku je pořádná vichřica, protože jsme v New Yorku, tak si můžeme představovat, že se vlastně jako souvisle s událostmi Alana Wakea odehrávají události prvního dílu Maxe Payna, i když to asi časově úplně nesedí, ale kdo ví. Oh hey, I just finished those cover mockups. They're on your desk. Tell me what you think. No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, really? Well, you seemed to think so last night. Tak projdi si obrázky na obálku. No, ale kde si, jo, to bylo asi tady vedle. These look really good. Oh, sure, until Barry gets his hands on them. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called. Tak. Alan, please check the fuse box. I'm right here. Výborně, to začíná vypadat jako takové déjà vu, i když se tohle to odehrává v minulosti. It's a power outage. I've got the flashlight. Okay. Hi. You okay? I'm sorry. It just really spooked me. Don't worry. We'll just break out. Čekám, jestli třeba řekne něco, jako mohl bys mi s tím přestat svítit do obličeje, ale nic takového se nestalo. Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me. I love you. Tell me a story, writer. Okay. I used to have these nightmares when I was a kid. The dark really spooked me too. When it got really bad, my mom gave me this old light switch. She called it the clicker. The clicker, huh? Yeah. If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away. Oh, sure. Here it is. Alan. Maybe it'll help you too. Yeah, nice story. Jo, porbu. You made that up right now, didn't you? No, no. Fakt jsem jako se snažil ten zvuk zesílit. If you are a liar. Thanks for this. A je tato sněhová bouře vypadá trochu víc romanticky než ten Ragnarok, který se dělal v Maxi Paynovi. How do you feel, Mr. Wick? Any nausea, disorientation, anything like that? Mr. Wick, how are you feeling? I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well. I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days. Thanks. Oh, nějaký odpočinek teďka určitě nepřipadá v úvahu. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. I'll let you get on with it then. Sarah, Sheriff Breaker is waiting for you. She's very good at her job. I'm sure she can locate your wife in no time. Okay. Tak, kde pak je šerifka? Come in, Mr. Wake. Your phone's on the desk. The battery was dead. It's charged now. Have you started looking for my wife yet?
My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stucky's gas station? I wanted to tell her what had happened last night, but I couldn't. She'd lock me up. Excuse me. I need to take this. Hello? Alan, please help me. Alice? Stop talking to the law. You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. No, to se nám to ale zamotává. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park. There's a spot called Lover's Peak. Mr. Wade, can I help you with anything? Don't do nothing stupid, pal. We're watching you. I need to get some air. The sheriff said I could go out back. Of course, Mr. Wake. You can get there through the cell corridor. Turn the light's on! The deputies, they don't understand. They won't listen to me. The early morning light hurt my eyes and made my headache. The man on the phone said, go to the fence on the left. Tak, kdypak je staré auto tady na parkovišti. Aha. The caller had told me to find a hole in the fence behind the police station. There was something for me in an abandoned car. Tak, další kus rukopisu. Mimochodem, Toshiro měl včera dobrý nápad, že bych vždycky na konci streamu mohl prolistovat ty stránky, co jsme pozbírali, a nechat vás eventuálně to video zapauzovat a přečíst se. Takže to uděláme dneska. Alice's driver's license had been placed on the front seat. The caller meant business. Barry? Ow, thank God, where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. I've been worried sick. I flew out yesterday. I'm here in Bright Falls. Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now. Ow, what the hell is going on? I had to get the sheriff to let me go. Vynikající, nyní se nám do toho mixu ještě zapojuje Alanův agent Barry, což je takový vtipný človíček, za chvíli se s ním setkáme. A writer is a light that reveals the world of his story from darkness, shapes it from nothingness, the way a sculptor carves a statue from a block of granite. If I stop, the world I'm making dies. Darkness will reclaim it. It's a long, hard journey into the dark. Alice's life is at stake, but I can't think about that, or I'll lose it. The dread lingers at the edge of perception. I'll push on. Anything is possible here. I'll write the story. I'll save her. No, asi se mnou budete souhlasit, že v tuhletu chvíli to tak trochu vypadá, že Alan přichází o rozum, nebo že minimálně není tak úplně v pořádku. Are you feeling any better, Mr. Wake? I'd like to leave. Am I free to go? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. The cabins at Elderwood are pretty nice, though. That sounds perfect. I'm Dr. Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Lodge. Did you talk to my wife? I had the pleasure of discussing your situation with her on several occasions. Did you set something up with her? I invited her here. My clinic is a place where... Takže ten nápad se mět nebyl úplně náhodný. Ale napadnout doktora na policejní stanici asi není úplně dobrá myšlenka. His agent. If you have business with Mr. Wake, you talk to me. You yokels won't know what hit you once I sick my lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. Tohle to je taky skvělý způsob, jak si spřátelit místní obyvatele. Get me out of here. What the hell was that about, Al? We don't need a replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up. I had to talk to someone.
I told Barry everything. He thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. He smelled money, and he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake! Barry, you found him. Hi, Rose. Oh, wow. I was just thinking about you, too. Great. I was just bringing Rusty some coffee. He's on the balcony, looking after Max. Poor thing. I really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Later. Who's Max? What an airhead. Jeez, Mr. Takes a Swing at Everybody. This is not her fault. She's a very nice girl and, more importantly, a fan. She even has a fan site dedicated to you. And she was very helpful when I was looking for you. Seriously, Al, what you were saying in the car, just listen to yourself. What, you shot a guy and his body just disappeared? When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking? No. Look, Barry, I'm missing a week. And someone's got Alice. And everything's just... Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. Rád bych vám podal ruku, ale zrovna tady... Zrovna se tady hrabu psovi. Tak asi jste už pochopili, že tyhle ty denní pasáže jsou mnohem, mnohem klidnější než to, co se děje v noci. A hra je využívá k tomu, aby nějakým způsobem posouvala příběh. Takže vám dává tyhle ty zábavné úkoly jako předej formulář. And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the paths, you'll get to it eventually. It's an easy walk. Nice spot, too. Tak. If you're trying to pull a joke on me, freak me out, it's working. Ha ha, let's have a laugh on Barry. Well, you had me going there real funny, Al. You can quit it now. No, zdá se, že se konečně stmívá a to by mělo znamenat zase nějakou akci. We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. This is not a goddamn debate, Barry. I'm going to Lover's Peak. He said to come alone. Okay, okay then. I understand. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help, and I'll do it. You stay here, and if I'm not back by morning, call the cavalry. Achoo! Achoo! Just be careful with the natives, Al. These yokels are dangerous. Everybody hates a tourist, or it'll be deliverance all over again. Achoo! Myslím, že každý především nesnáší být nazýván vidlákem, ale to se asi... když rozsvítím vypínač... radši nechám. Tak, jsme opět beze zbraně, máme k dispozici jenom baterku, takže doufám, že brzo něco najdem. Neválí se tady někde brokovnice třeba, co by bylo milé. Barry had the keys to the car he rented. Wasn't a long walk to the visitor center, and it wouldn't be any use to me. Tady třeba popelnice, nic. No, tak hezky pěšky do lesa jenom s baterkou. Aha, ale tak mám pistole. Dobře, však to kdybych bych je měl. Tak je to v pohodě. But I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them.
and they had Alice. Výborně. V tuhle tu chvíli už bych prostě byl zpátky na cestě do New Yorku, ale si bych nechal únoscům a... Ne, sám do lesa, ne. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. God, what's your Deerfest plan like? My plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. Viděli jste to, co já? Za oknem? No tak dál. Vynikající. Tomuhle tomu se říká láska, když jste ochotný pro svoji ženu podstoupit něco takového. Porgu, jak často budu Alana hrát, znal ten týden každý večer. Můj plán je dohrát to v průběhu tohoto týdne. A navíc samozřejmě ti doporučuji, abys to tak jako tak potom rozehrál. Další epizoda Night Springs. Tak mi dejte vědět do chatu, jestli chcete tyhle ty věci, jako jsou rádiový pořady nebo televizní seriály sledovat, nebo jestli to mám prostě probíhat a těhle věcí se nevšímat. Myslím si, že ten první díl s kvantovou nesmrtelností byl docela vtipnej. Kurám, sledujte ty povedené částicové efekty tady jako. No vida. A jak všichni, kdo hráli Maxe Payna, vědí, zrcadla jsou větší zábava než televize.
jak říká růžový plameňák. Tak. Vzhůru na milenecký pahorek. Není tamhle v té rozhledně nebo v tom altánu něco zajímavého, jako třeba brokovnice. Ne, je tady jenom další kus našeho manuskriptu. Tady v autíčku by mohlo něco být. A, další kus rukopisu. Tak Rusty to nepříjemně schytal. Co se mu stalo? Oh hell. It happened just the way it was on that page. I found came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must the lights in the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. Did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. Tak co bude souboj v interiéru? Pokud se nepletu, tak to jsme tady ještě neměli. Moje další stránka. Tady jsou nějaký dobroty. Super baterky, náboje. I was too late. Someone destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Rusty! Rusty! The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. Tak co se stalo s Rusťákem? Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Klinikající. Tohle je ale nepříjemný. Kde je?
Tak to bychom měli. No, další dobrý člověk to schytal. A tady za oknem koukám, že jsou nějaký další kamarádi. Měli. Teď hurá navrch. Akorát teda bych tam asi měli tudy. Možná, že je zapotřebí teda nějak otevřít tu bránu. To si teda upřímně vůbec nepamatuju. Povaluje se tady mraky hrampádí, ale... Klidně mi dejte vědět, jako co je tady zapotřebí udělat, ať tady nějak jako nadlouho nezakysnu, nebo jestli mám mít nějakou jinou cestou. Tohle to vytáhnout? To asi ne, ne. Vylíst na strom? Asi ne. Tudy jsme přišli, že jo? Co tady v baráku? To je docela dobrý podotek od Happy Porga, že ta cesta by mohla být tady tudy. No jo. Monteta Termoska funguje v podstatě jako collectible. Tak. Únosce. Forget about it, Barry. It's just me going crazy. No, je to jenom Barry. Stay in the cabin. Don't open the door for anyone. I mean it. Stejně můžeme pokochat vodopádem. Musím teda říct, že zatím mi ta hra jako nedává úplně pocit, že bych musel šetřit každý náboj. Přímě si už moc nepamatuju, jestli je to v pozdějších fázích jinak, ale
Neřekl bych, že tohle to je ten survival horror toho střihu, kdy opravdu si musíte dávat pozor, na koho útočíte a jestli se to vyplatí. Tak tady by mohla zase být nějaká bonusová skrýž, protože nás sem vedou tyhle ty tajuplné šipky. V jeskyni, kterou používali pašeráci, a je tady brokovnice. Tak tohle ta zacházka se vyplatila. Pašeráci a paliči nelegálního alkoholu. Výborně. Tak teď očekávám útok ze zálohy. Jo, takhle až ze zálohy to bude, jo. Pěkný. Upřímně toho třetího jsem nečekal a jsem docela pyšnej, že jsem tenkrát nezmáčknul tlačítko pro skok, ale podařilo se mi jakhle efektně mu uhnout. Ještě se podívám tamhle mimo označenou cestu. Tady se válí další stránka rukopisu. A mohly by tady se být třeba spolu nějaký náboje. Ale začíná tady znít taká jako výhružná hudba, takže spíš čekám, co se mi tady zasekne do temene. Tady v nákladňáku něco pěkného. No nic, tu pryč. Tak. Jo, brokovnice, to je prostě paráda. Zvuková stránka je naprosto perfektní, souhlasím s váma, kluci. Ta tomu prostě dodává neuvěřitelné grády. Ty
přesně vedle. Ale tenhle chlápek udělal tu chybu, že si vzal sekeru do situace, kde se bude střílet. Jako, to nebylo fér. Jak je vidět, místní obyvatelé mají zálibu v zasekávání seker do elektrických zařízení. Jsou to pravděpodobně Amishové, podobně jako Aleš Tihlařík. Ten taky, když vidí elektronické zařízení, tak do něj zasekne sekeru v podezření, že by to třeba mohla být konzole. Tak a samozřejmě, aby toho nebylo málo, tak se tady možná ještě někde vyskytují medvědi. Tamhle ten chlapík si myslel, že je strašně nenápadný. Úplně Filuta to tam přeběhnul a říkal si, já tě nevidím, takže ty mě nevidíš. No. Jako, teď se mi teda několikrát těžce nepoved ten úhybný manévr. Docela vražedný. Tak Filuta mě přece jenom převez. Jako kolik vás tady a proč jste tak rychlí a vůbec? No, tak tohle skoro vypadá na první zákysový moment. Ale není tady někde nějaká jako úzká stezička, kde bych se mohl takhle povodit? Nějakej Kratos, ty vanabí, co se vrhat seker. Ještě naběhnu, že jo. Hmm.
Tak to máte za to. Že si v partě dovolujete na jednoho. Tak jako dneska jsem viděl video, když si taková parta habánů dovolovala na jednu duhovou vlajku. A to byste koukali. A stejně jim ta duhová vlajka dokázala vzdorovat asi 5 minut. Je tady něco zajímavého, nebo jenom další zlobivci? Tady nejsou nikde ani náboje, jo. No dobrý, a jako jak funguje? Pravděpodobně takhle. Mám takový neblahý tušení, že během cesty lanovkou se něco zvrtne, ale třeba ta hra nebude tak klišoidní. Klišoidní. Aha. Takže získáváme parťáka. That flashlight's kid stuff. The flares will keep the bastards away. Tady teda urazil naše vybavení, ale... Ale dal nám flashlight. Hell, of course I see him. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but... Let's move! I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake! You better keep up! S tím... Aha, já to můžu držet takhle.
emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do. Are you kidding? Give me the gun! No time for back talk. Hold on, baby. Get some light on those bastards! That'll keep them off us! Just a little longer! I almost got it! Okay, it's over! Move it or leave it! Proč nemůžeme zůstat tady pod tou žárovkou až do rána? Hele, chlape, bylo by fajn, kdyby jsme ale teda jako dal nějakou tu bouchačku. Jak spoléhá na to, že o parťák bude krejt a... Střeli, kámo! Já už nemám světlice, no tak to je v pytli, ale. Where's my wife? I knew you were gonna say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're gonna bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her off. Teď přijde chlápek s obří lopatou, oddělá je oba, konec hry. 1599. You're gonna give me the manuscript or you'll be sorry! No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! He had Alice.
some magical power, but I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. Aha, takže my jako se za ním nebudeme teďka vydávat, ale naopak půjdeme za Barrym a pokusíme se vymyslet. Aha, to byl další. Skvělý, takže na zemi jsou ještě ke všemu medvědí pasti. Já myslel, že je tam něco pěkného. Tady jich teda ale je. Co tady kdo lovil prostě? Nic dalšího? Asi ne. Okay. Chtěl jsem před váma jenom utíct, ale teď jsem se fakt naštval. Musím říct, že ta akce je pořád jako dost výživná. Rozhodně doporučuju. Ta hra výborně funguje jak na bázi thrilleru, tak i tý samotné akce a střílení. Lovecká puška. Ne. Baterka v pytli. Alan v pytli. Hele. Jsme...
Jako proč neuhýbáš, Luče? Fajn. Ano, ta hra umí dostat pod tlak a teda jako trochu bych si přál, aby mezi touhle sebrankou a tou další, která mě zabila naposledy, byla trochu větší. No teda spíš, aby tam byl quick save. Tak to jsme ještě o kus dál, než jsem si původně myslel. Je v tom něco? Sloup tady je, ale... Slyším kroky. Teda zmizel docela rychle. Kde je? No, co se děje? Odkud přijde? Aha. Kde seš? Kam šel jsi? Tak. Mí tady ještě něco třeba? Asi ne. Tak jedem dál. Heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. Zajímavé. Není v tomhle tohle něco? Třeba Gatling? No, ale něco tady zjevně je. Co pak Jui, doktore?
co tady vrčí. A jako, že by se mi tady chtělo teda hledat nějakou tu dobrotu, jo. Tady to je. Aha, to jsme si... No, tak nic. Tak, hurá zpátky. Jinak teda nemám dojem, že by tady fungoval auto-aim. Chvilka bezpečí a nějaký ty dobroty. Já to tady využiju jenom k jedný věci. A to... se rychle na chat. Tak samozřejmě všichni, co jste na chatu na YouTube, tak jsem hrozně rád, že se díváte, ale hodím vám sem takhle link, abyste mohli dorazit k nám na hry. Je to totiž jediný místo, kde já teďka ten chat stíhám sledovat, tak se omlouvám, jestli jsem se vám dostatečně nevěnoval, ale bohužel vzhledem k tomu, že věrný Minion David je teďka někde na dovolený a vůbec se mi ani neozývá, nevím vlastně, co s ním pořádně je, tak se prostě musíme se vystačit jenom s jedním chatem. Kolik vás tady je? Stojí to nás za to zapnout světlici, zapálit teda. Tak, to bychom měli. Zdá se, že je tady zase chvíli bezpečno. Dostaň se na střechu mlýna. Hmm.
OK, tak já se na střechu mlýna pokusím dostat jiným způsobem. A nebo taky možná ne. Jsem si totiž, jak tady zkreslil, jak jsem si myslel, že jsou to schody a ono je to mlýnský kolo. No tak cesta asi skutečně vede přes támhletu chatrnou konstrukci. Ne. Jako fakt. Tu máš zlotřilá skvrno. Přesně tak, Drone, no. Ta hra je skutečně boží a pokračování asi nebude. Ale třeba Control bude taky boží, kdo ví. Už by to chtělo něco božího od Remedy zase. Bychom se zjevně mohli docela nakapsovat proviantem, ale no, tady je žebřík. Já vím, že to nemusím dělat, ale prostě já nerad za sebou nechávám neuzavřené konce. No, X-Mafia si Quantum Break žádná velká pecka nebyla. Ano, pozor na nářadí. Takže to je nějaký typický otec. Proč mu nemůžu? Tak asi dobrý. Tady v chaloupce něco dobrého. Je to lovecká puška. No to asi stačí. Teď vůbec netuším, co se stalo, ale... Nevadí. Ale X-Mafia si, pokud si za Quantum Break utratil 349 korun, jo, tak se nemusíš zase jako obávat, jo. No, ta hra není jako nějak jako extrémně špatná nebo takhle, jenom prostě není tak dobrá, jak jsme doufali, no.
Tak to bylo Ophous. Jsem tady zapomněl, že mám ty světlice. Samozřejmě vynikající litiové baterie od Energizeru. A tato epizoda je nějaká docela dlouhá, ne? Nebo se mi to jenom zdá, ta předtím byla stejně dlouhá. Výborně. Takže je tady Tommy alias Leatherface. Já jsem si říkal, co tady v těch strašidelných lesích ještě chybí. No tak to vůbec, ale. Se ta motorová pila nedá sebrat a využívat. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What, am I crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Tak. Doufejme, že Barry nezasne, nebo že mu nevypadnou pojistky, nebo něco. Ale zřejmě nás teďka čekají ještě nějaký půdky s démonickými ptáky. Tak kde jste? I still had to reach Barry at the cabin. But at least I was out of the woods. Tak, samozřejmě nezbytný kafe. I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster. No vydá. To se ani nepamatuju, dá se tady řídit auto? Ne, Monte, ještě lepší by bylo, kdyby si k té hře dostal speciální ovladač, který by se jmenoval Shake Weight a tím by si ve hře nabíjel tu baterku. Story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Zales zpátky na hajzlík, kámo. Není na dámách něco zajímavého. Například náboje do lovecké pušky. Nezbytná potřeba každé správné ženy v lesích.
náboje do lovecké pušky, ve skutečnosti tampóny, ale ty Alan samozřejmě jako muž nemohl poznat. Tak co? Jo. Takže budu řídit a likvidovat světlometama zlobivce. Jo, tak to je ale super. No. Sakra. Co mi to tady pořád otáčí tu kameru? No a co teď jako? Jsem jako obět nějak? To je samozřejmě všechno nezničitelný. Ale signální pistole. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Tak jo, boys. Ježiš, to je zase lopaťák. On se umí krejt takhle před tím světlem, to umí asi všichni, co? Tak a teď mi jděte k šípku, pánové, protože... Ha. It was the kidnapper. You son of a bitch. Where's my wife? Já vím, doktore, já jsem taky z Jižních Čech, takže tenhle ten slang jako velmi dobře znám. I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. Not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. Not, well, get me. Yes, yes, I get you. Nezávidění hodná situace. Venku se opět setmělo. A já mám nápad, já bych mohl vlastně vyzkoušet teďka vychytávku na této mojí kameře. Když jako s ní trochu povotočím, aby se měla rozsvítit. A já nevím... Nevím teda, jak moc to ovlivní kvalitu obrazu, ale minimálně je to docela cool, takže... A byla by škoda to aspoň jednou neskusit. A samozřejmě taky se tady bojím, že jo, u té hry, takže... Okej. Okay.
Zachraň Barryho před ptáky. Tak co ptáci? Aha. Těsně vedle. Aha, takže já nemusím střílet, tyhle ty zmetci chcípou jenom ze světla. OK, tohle vypadá asi trochu smysluplnějíc. Šlo docela rychle. Description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche. A tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. Rose mluví nějak podezřele. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome, Good girl. A sakra. Hoste 391, já jsem tu tvoji otázku na podobnou hru na PS4 zaregistroval už předtím. Tak, já to teďka pauznu, protože další epizodu si dáme až zase zítra. Já jsem tu tvoji otázku zaregistroval už na poprvý a celou dobu jsem si teďka lámal hlavu, jestli vůbec něco takového je. Z nějakého důvodu mě pořád napadá Silent Hill Homecoming, ale ten je přece jenom vodost jinej, jako... má dost jinou atmosféru a ta akce tam rozhodně není tak plynulá a tak vydařená jako tady v Alanu Wake'ovi. Nevím, jestli třeba někdo jiný v chatu by měl nějaký nápad,
jak jakou hru si zahrát na PS4 podobnou, ale mě fakt vůbec nic nenapadá. No, každopádně, máme za sebou další část, zítra nás čeká pokračování. Zítra taky budu s Davidem Rosívalem dohrávat Red Dead Redemption, doufám, že se nám to povede dotáhnout už do konce, myslím si, že by to nemusel být takový problém. A tenhle ten týden máme na programu ještě několik dalších věcí. Evil Within, o kterém píše Dr. One v chatu, ta jednička ne, ta jednička je, si myslím, jako mnohem drsnější, nebo jako mnohem méně odpouštějící horor. Dvojka, možná ta už působí spíš jako jaká lehce hororová akční adventura. Mně se ta hra teda vůbec nelíbila, ale kdo ví. Tak hoste 391, mrkni třeba na tyhle ty typy. Já se s váma pro dnešní večer loučím, jdu se nějakým způsobem popasovat s recenzí na We Happy Few a uvidíme se zase zítra večer. Čau.